Vítám vás ve Střední škole gastronomie, která má dlouholetou tradici. Nachází se v Praze 10 v Malešicích, kde je velmi krásné a klidné prostředí a je zde velmi dobrá dopravní dostupnost. Vyučují se zde pouze gastronomické obory, což napovídá i název a považujeme to za svoji hlavní výhodu. Škola nabízí celkem 3 studijní obory: kuchař, číšník a cukrář. Studenti už od prvního ročníku absolvují odborný výcvik pod dohledem profesionálů. Praktická výuka našich žáků probíhá na renomovaných pracovištích po celé Praze, jsou to restaurace i hotely a probíhá pod vedením našich kvalifikovaných učitelů odborného výcviku, kterých máme velkou řadu, kteří se různě specializují a mohou tak dětem předávat své různé zkušenosti, a také u renomovaných a známých kuchařů a osobností gastronomického světa. Pro praktickou výuku má škola k dispozici moderní kulinářskou učebnu. Tato učebna slouží k tomu, aby se teoretické znalosti, které získávají v teorii, prakticky vyzkoušela i v této učebně. Učitelé teoretického vyučování s našimi žáky prakticky nacvičují znalosti, které se učí teoreticky právě v této učebně. Škola se účastní mnoha gastronomických soutěží pořádaných Asociací kuchařů a cukrářů České republiky nebo kuchařského boje Makroakademie. A velmi dobře se umísťujeme. Například v minulém roce jsme vyhráli českého kapra, vyhráli jsme nejlepší tým, gastrotým v Makro 5 boji akademii a potom se účastníme také soutěží mezinárodních. Máme pozvání do soutěže italské, velké mezinárodní v italském Kasargu. Pravidelně se zúčastňujeme mezinárodní soutěže v německém Bamberku. Rozlehlý areál školy nabízí moderní učebny jak pro teoretické vyučování, které jsou vybavené multimediální technikou včetně Wi-Fi volně přístupné žákům, tak učebny pro praktickou výuku. Žáci zde mají možnost naučit se tradiční českou kuchyni, ale i moderní českou gastronomii. Praxe jsou nám přiděleny. Já jsem měl štěstí. První rok jsem byl v hotelu Alcron u pana Pauluse, druhý rok jsem v restauraci u Matě, u pana Punčocháře, takže výborný praxe. Všechno bezchybné. Naše škola dbá nejenom na odbornost, ale na celý celkový dobrý rozvoj žáka, aby uměl vystupovat, uměl se chovat a jednat se zákazníkem. Zrovna dneska máme téma míchané nápoje. Studenti mají možnost si připravit různé druhy míchaných nápojů, krátké, dlouhé, včetně jejich dekorací. Tuhle školu jsem si vybral, protože mi to vždycky vlastně táhlo k oboru gastronomie a tahle škola vlastně nám všem vyhoví. Dává nám velké možnosti v tom rozletu. Ty praxe jsou vážně skvělý a dává to lidem, nebo hlavně těm studentům, hodně zkušeností, jak se orientovat v té gastronomii, tak i vzhledem k té práci. Zde se studenti učí všechny cukrářské technologické postupy a výrobky, a hlavně základní práce, aby uměli s nožem vyvalovat těsta, aby se uplatnili potom na dalších pracovištích. Vize naší školy je hlavně kvalitní absolvent. To znamená maximálním způsobem věnovat se žákům, pomáhat těm, kteří to potřebují, a podporovat nadané žáky. Je to hlavně v praktické výuce a podporujeme je jednak soutěžemi, účastí v těch soutěžích. Žák by měl mít ve svém oboru rozhled. Dbáme také na to, aby poznali a znali tady kulturní památky a historii hlavního města. Máme pro ně takový program, kterému říkáme kulturní minimum. Postupně v jednotlivých ročnících musí žáci navštívit Národní divadlo, jít do nějaké galerie, jít na výstavu, projít Královskou cestu, poznat Pražský hrad a ostatní památky. Škola také pro své studenty nabízí sportovní aktivity ve vnitřních i venkovních prostorách. Střední škola gastronomie v Malešicích se od ostatních škol odlišuje už jen tím, že vyučuje pouze gastronomické obory. Vychovat chce kvalitní kuchaře, číšníky nebo cukráře. Chlubit se škola může i zvučnými jmény osobností, kteří pracují v nejlepších gastronomických zařízeních nejen u nás, ale i ve světě. Díky moderním komunikačním technologiím je škola plně připravena i na distanční vzdělávání.